No, nervozita vrcholí. Tvoje. Já jsem úplně v klidu. Let it flow, this cruelty of youth. Už měníme trasu, ještě jsme nevyjeli a už měníme trasu, tak to bude zajímavé. Tak, dobrý je. In the compromise of truth. Já jedu, jo? Start! Až odstartuje. Už? And I'm done being tired, so right now I'm inspired. I was once underwater and now I'm on fire. Co jdeš přes? Jo, to je 71. Neporazil, trochu se motám. Nevadí, už jsi tam? No nejsem. Já se tady vidím. Druhý dvě třetiny závodu byly těžký. Jak jsi dlouho na cestě? Do 25 a půl hodiny. Jak se cítíš? Báječně.